dámy, vážení pánové, líbil by se vám povrch, na kterém neulpí mastnota, který se sám čistí a který zvládne odolat i náporu bakterií? No já věřím, že hlavně dámám by se líbil, ale nejdříve si musíme položit otázku, jestli takový povrch bychom vůbec využili a taky kde. Pokud si ujasníme tedy otázku, že využijeme všechny tři parametry, tedy schopnost samočištění, nesmáčivost pro kapaliny a schopnost odolávat tedy bakteriím, tak vám popovídám o jednotlivých parametrech. Takže schopnost samočištění a nesmáčivost jsou vlastně dva parametry, které spolu poměrně úzce souvisí. Tyto parametry se nám budou hodit například na oknech anebo na fasádě domu. Tyto parametry jsou veskrze fyzikální podstaty, jsou to de facto interakce mezi rozhraním kapalina a pevný povrch. Tyto interakce jdou docela dobře popsat různými fyzikálními vztahy a veličinami, jako jsou povrchové napětí kapalin, jako je volná povrchová energie, teda toho daného pevného povrchu. Z toho vlastně můžeme dále vyzjistit kontaktní úhel, který jde dále popsat Youngovou rovnicí, ale tím vás zatěžovat nebudu. To radši vysvětlím na příkladu. Takže toto je kopie samočistícího a nesmáčivého povrchu 20 000krát zvětšená. Takže v přírodě na takovýto povrch narazíme například na likninu nebo na lotosu. Všimněte si struktury. Struktura způsobuje, že vezmeme-li kapalinu a umístíme na povrch, tak kapalina se nerozlije, jak bychom čekali, ale zůstane pěkně zbalená v kapce. No a pokud jednoduše potom kapalinu odstraníme, tak vlastně máme povrch suchý a zároveň, jak se kapka kutálí, tak sebou sbírá suché nečistoty a tím pádem máme povrchy očištěný. Celkem jednoduché. Pro mě osobně jsou teda zajímavější povrchy s antibakteriální úpravou, kde už nejde jenom o fyziku. Takové povrchy už se musí konstruovat trochu sofistikovaněji. No ale proč vlastně se zabývat nějakým jako antibakteriálním vyloženě povrchem, když vlastně bakterie se v přírodě vyskytují tak jako volně létající a můžeme s nimi bojovat i tak? No, prostě proto, že bakterie, ač, jak jsem říkala, se vyskytují volně, tak oni to de facto nemají příliš rádi. Oni jsou sami o sobě jako samostatné entity, samostatné buňky, tak jsou příliš zranitelné a tak mají tendenci si najít jakýkoliv pevný povrch, na který se chtějí přichytit. No a tak se tam přichytí a tam se chtějí množit a množit a ten povrch chtějí skolonizovat. Toho si může všimnout další bakterie, která se k tomu přidá a tak se tam spolu množí, utvoří tam společenstvo. To společenstvo se musí spolu domluvit, takže spolu komunikuje, začne tvořit extracelulární polymerní matrici, tedy lidově řečeno sliz, a v tu chvíli už nemáte soubor jednotlivých bakterií, ale vysoce organizovanou strukturu zvanou biofilm. V tu chvíli máte problém, jelikož biofilm má tu vlastnost, že už se ho strašně těžko zbavujete. Jak jsem říkala, bakterie se vám chytí téměř na každý povrch. Vyroste vám na každém povrchu, musí mít teda dostatek vody. No, klasickým příkladem, kam se bakterie mohou chytat, jsou třeba vaše zuby. No, jenomže biofilm vyrostlý na zubech, s tím si poradíte docela dobře. Ten každý večer odstraníte zubním kartáčkem a pastou. Ale co se vám může stát, je trochu horší, a to tehdy, pokud vám bakterie kolonizují zavedený centrální žilní katetr, a nebo šroub, který vám drží pohromadě zlomenou kost. Tam máte problém, tam jako vyndat to moc nejde, na antibiotika to taky příliš reagovat nebude. No, vy vlastně ale nejste ale tak jako na hlavu, že byste s bakteriemi bojovali už ve stádiu, kdy jsou ve formě biofilmu a téměř nezničitelné. Vy s nimi budete bojovat tedy mnohem dřív. Takže bakterie jsou citlivé, ještě pokud jsou jako volné. Tam je můžete veselé hubit, ale pokud je kolonizační tlak příliš silný, tak se pořád některé bakterii může podařit adherovat na povrch. Bakterie se tedy přichytí na povrch, ale nám to v podstatě nemusí vadit, pokud je náš povrch
vybaven antibakteriální úpravou, která prostě té bakterii jaksi... Tak. Která bakterii zabrání, aby se na povrchu usadila a rozmnožila. Tak to vlastně dopadne každá, která to zkusí. Může to zkusit první, je zabita. Zkusí to druhá, hotovo. Může to zkusit každá další jiného druhu. Je ukončena. Můžou to zkoušet celé zástupy a každá z nich bude zabita. A my vlastně máme povrch čistý. Já se vám vlastně musím přiznat k tomu, že já jsem nejspokojenější, když takto zabijím miliony. Děkuji.